Prošli jsme kontrolou, samozřejmě jsem byla kontrolována namátkově na drogy a výbušniny, jako vždycky. Sedíme v letadle, je tu strašná zima. Mesdames, Messieurs, bienvenue à bord d'Air France. Tady se pořád něco děje. A ještě nám řekli, že nám dělají palivo do letadla. Že zapomněli, že nemají nečepovat. Že nemůžeme používat. Ale dobře, že to zjistili tak. Elektronické zařízení. Maminka má plážovou tašku. No tak. Co říkám? Jdu na dovolenou. Já ne, já se jdu učit do jiného státu. Změna prostředí vzata až moc. To je jako to tankování, nebo co to je? Co? Co je tady ten zvuk? Jinou ve Francii máme 1,5 hodiny a pak letíme do JFK. Dneska máme docela málo hodin. Jo, už jenom pak 5 hodin. 4,5. Asi strašně nevím. Tady se na tom dlouhém letu učit, ale zatím, hele. Aha, tak nic asi. Myslela, že tady to jde, ale jo. Tak to je cool, to jsem ještě neviděla. Normálně jsme na hodinovém letu dostali čaj a biscuit. Já jsem místo merci řekla bonjour. Já jsem poskočila angličtina a potom němčina, potom mě napadlo bonjour až jako třetí slovo, ne, čtvrtý slovo mě napadlo merci. Jsme v Paříži a já poprvé snad jedu výtahem na letišti. Jdeme na gate. No, stejný lidi. Jdeme na gate a v Paulovi jsme si koupili, nebo já teda, croissant, nebo takhle. Maminka mi to zaplatila a já si to dám, který určitě bude výborný, už teď to vidím a hlavně stál 30 korun, takže to jdu ochutnat. Tak. Dobrý. Dobrý. Bagetka by byla lepší. To je výborný. A teď jdeme na 29 uší vidím. To je všechno, já už jsem vám chtěla dát taste test. Jdu do videa. I welcome you to New York's premier Polytechnic Institute. Our faculty, staff, event volunteers, and of course, our students. Veronica Kalula. Rajvala Mercedes. At this time, will you all move the tassel on your cap from the right side to the left?
Cheers. So we don't have to like transfer money. Cheers. Recuerden que vamos a continuar con la banda de rock, ¿eh? Mexican stuff. And I just switched Zkoušíme sushi, my ho nemám moc rádi. Počkej, tak Pak ho zkusí maminka a pak ho zkusím já. Dobrou chuť. jsem ještě si dala jehněčí. To bude pálit. Netváříš se, že by to nechutnalo? Pálí, že jo? To má sebe. Já nevím, ty jsi z toho dala hrozně moc. Já nevím, jestli přesto... Jsem přesto cítím chuť na sushi. Ta kreveta v tom je dobrá. Tak jdi. No, tak je to zapát. Je to došlo až do masu. Takhle se to nejí, ale dívá se mě omluví. Anička bude mít. Že to není špatný. Pan taky se nejde. Tak teď já, jo. Já to s tím. To wasabi bylo, jo, musíš najednou vlastně spíš. To wasabi bylo jako v pohodě. Dal jsi na to tu sojovku? Ne. Aha. Bez chutí. I'm scared. Pam, pararam, pam. Yeah.
musíme zkusit nějaký sketch, ale všichni říkají, že tam je marihuana. Takže se to jmenuje Mama Juana. O, smrdí. Mně to chutná. Prostě víno. Dobré ráno, dneska jdem na výlet do sauny, což je ostrov, tady nejhezčí má být, takže jdeme tam. Já se s váma skoro vůbec nemluvila přes celý tady ten trip. Už je pátek, zítra je poslední den. Jak se jí to tady líbilo? Já jsem si odpočinula. Teda každé ráno v 6, nic moc. Neustále jsme skoro každý den 6, ale teďka půjdeme na snídaní za chvíli. A pak pojedeme busem a pak pojedeme ještě tou lodí.